Protože to bude velký úlet, že jo? Hele, je nějaká písnička, kterou byste třeba od nich chtěli slyšet? Shodnete se tady na jedný nějaký známý, jeden flák. Zkusíme, jestli by nám ho tady dali tak z fleku. Montgomery, jo. Tohle já nevím. Honzo, co ty na to? Tady kdo to řek? Ať zvedne ruku, kdo to řek? Kdo to, hele, on se nehlásí znova. Kdo to řek, to Montgomery? Já už se bojí někdo. Už se bojí. Tak prý Honza vzkazuje, mlč a zachráníš se. Ale ne, tak bylo to přání, ne, tak proč bychom ho nesplnili? Honzo! No? A zvládne ty to. No, jsou to tři akordy, to je těžký, no. Já si taky myslím. Kdyby jsme to, Honzo! Kdyby jsme to mohli zmáknout. No tak hele, je to na vás, pánové. Co pak se nám tady děje vepředu? Jožin, too happy zpívají. Cože? Jožin, zbažin. Too happy. Oni vědí. Já ti vůbec neslyším, ještě jednou. Jožin z Bažin, happy. Jožin z Bažin, jo. Ty bys chtěl flák ještě nějaký. Jožin z Bažin, no to nevím, to nevím. Hele, Soňo, poslouchej, já když tě tady mám, ty jsi asi rychle připravená, viď? Můžu si tě na chvíličku učit? No, určitě. Hele, dámy a pánové, holky a kluci, já vám musím něco ukázat. Já nevím, kolikrát se teda Soňa tady na jeviště otočila. Ale... Tak za ty tři roky asi hodněkrát. Já myslím teď tady. Hele, otoč se na chvilku, otoč se. Když ono to asi nebude moc vidět. Vidíte to, co tady vidím já a co tady osahávám. Hele, věříte tomu, že je to pravý, anebo si myslíte, že to je příčesek? Pravý. Tak počkejte. Ne, pravý je jenom ten pravý a ten druhý je levej. Bolí to? Ne, nebolí. Hele, já myslela, že zařve, to je na důkaz. Já jsem zvyklá, víš, od mě totiž Braška odmala tahá za vlasy, takže... Pojď otoč si zase hezky čelem, protože takovouhle hezkou tvář je zbytečný schovávat. Řekni mi, jak dlouho ti rostou a kdo to má na svědomí, že je pořád ještě máš? Tak na svědomí to má moje maminka, protože ta se mě o ně celý život starala a do 18 mi je nedovolila ostříhat a pak už jsem to nechtěla ostříhat já. Pak už nechtěla ani ty. A byly někdy takové myšlenky? Hele, no určitě. To prostě hele, já jsem je měla, ve 12 jsem je měla až sem. Ruplo mi v bedně. To ani není možné. A šla jsem ke kadeřnici a nechala jsem si je zkrátit do pasu. Tak to bylo jednou jedinkrát, kdy jsem se ostříhala. Od té doby mi to zase roste. No, krásná práce. Hele, kluci, vy si z ní příklad asi brát nebudete, že? No, my jsme to zkoušeli, ale ono nějak to nepelíchalo, no. Tam by to chtělo něco úplně jiného. A máme zase, já nebudu mluvit radši. Máme zase dlouhý jiný věci. No, tak. Třeba dlouhou hlavně, když to není vedení. Ne, myslím, jako říkají, dlouhou chvíli třeba víš. Dlouhou chvíli, no, ale to já tady dneska s váma teda rozhodně nemám. A já si myslím, že tady nikdo, kdo by měl, aspoň na okamžik dlouhou chvíli není. Je, hele, ta je hezká, ta panenka tady dole. Taková malá indiánka. Ahoj. Máš mokrý boty? Ukaž nám, co máš na nohách. Zvedni sukni. Holeny, výborný. No, tam je to, stará, tam je sucho. Stará dobrá škola. Takže jak my jsme na tom? Vy jste připraveni? Jde na to Jožina, ne? Do Jožina? Já si myslím, že Jožin, Montgomery, spousta dalších krásných písniček. A dáš si to s náma? No, já si to dám tamhle takhle za bokem. Ne, budeš zpívat s náma, jenom refrény, jsou jednoduchý, tam se zpívá Don't Worry, Be Happy. A to jsme u jinýho Jožina, mám takový pocit. Ano! To ještě uvidíš, to jsi ještě neslyšel. Uvidíme, jo. Ty chceš zpívat normálně Jožina nebo blbýho Jožina? Hele, každopádně, než ty se tady vykecaj, pojďte tady přivítat chomutovskou kapelu Úlet a věřte, že to bude dobrý úlet! Don't worry. Be happy. Jožin z Bažin, jedu takhle tábořit, škodou sto na Oravu. Don't let it be happy. Spěchám, proto riskuji, projíždím přes Moravu. Don't let it be happy. Do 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 do. Ahoj, Janí. You don't know
si čáku, čau. Řádí tam to strašidlo, vystupuje z báži. Don't let it be happy. Šedé hlavně pražáky a jmenuje se Šedej vlk. Don't let it be happy. Předsedo, letadlo a prášek. Don't let it be happy. Jožina ti přivedu, nevidím v tom háček. Don't let it be happy. Bažin a Don't Barry Be Happy, což to bylo takový skloubení Ivana Mládka a Bobby McFerrina.